jedinečném světě prehistorie, vítejte v Druhohorách, vítejte v Dinoparku. Jsme rádi, že jedete s námi na úžasné cestě do minulosti naší země a prosíme vás o dodržování následujících pravidel. Během jízdy je zakázáno vstávat, vyklánět se nebo vystupovat z vlaku. Mějte na paměti bezpečnost svou i svých dětí. Hezké zážitky v druhohorní přírodě přeje partner Dinoparku, Rádio Impuls. Dinopark se nachází bezprostředně nad černouhelným dolem. Je tedy územím s bohatou přírodní minulostí. Právě zde se odehrávaly děje tolik provokující naši fantazii. Ponořme se tedy společně do světa před mnoha miliony let. Naše první zastavení je v době svrchního triasu před 200 miliony let na území, kde se dnes nachází Nové Mexiko. Dravý a masožravý Coelophysis lovil ve skupinách a svou kořist dokázal doslova uštvat. Obrovité zvíře, které vidíme dále po levé straně, je naopak pomalý a těžce se pohybující Ankylosaurus a je zhruba o 130 milionů let mladší. Jeho typické kostěné brnění ho chránilo před všetečnými vetřelci a jeho kyjovitý ocas byl skutečnou hrozbou pro všechny, kteří se mu připletli do cesty. Nebudeš se bát? Jak úžasné je pozorovat přírodu při její pozoruhodné tvorbě. Projíždíme územím současné Kanady, kde v době před 70 miliony let v prostředí nízké vegetace přebývala Edmontonia, přímá příbuzná našeho známého Ankylosaura. Tento opancéřovaný jedinec žil pravděpodobně zcela samostatně a společnost vyhledával pouze v občasné době páření. Jedním z největších pokusů přírody byl Brachiosaurus, dlouhokrký sauropod z konce jurského období před 150 miliony let. Tento obr žil pravděpodobně v početných stádech a krajinu kolem sebe dokázal devastovat k nepoznání. V Dinoparku na něj narazíte mnohokrát, a to jak ve statické, tak i robotické verzi. Stegosaurus. Jedno z nejnádhernějších zvířat, co kdy příroda stvořila. Pomalu se pohybující bíložravec z období svrchní jury. K čemu sloužily jeho výrazné a mohutné kostěné štíty? Na obranu, vyvážení těla při chůzi nebo pouze k okrase? Vůbec ne. Stegosaurus je pravděpodobně používal ke své termoregulaci, kdy mu pomáhali zachycovat první ranní sluneční paprsky a jeho krevnímu oběhu dodávali tolik potřebné teplo. Vítejte v Severní Americe opět v době svrchní jury před 150 miliony let. Naše rychlost nám umožňuje téměř bez povšimnutí plynule projet pod krkem obrovitého seismosaura, jehož rozměry byly skutečně úctyhodné. Vývoj našeho poznání však stále není u konce a my se tak můžeme jen dohadovat, zda seismosaurus je svébytným druhem nebo pouze přerostlým diplodokem. Zeptejme se našich malých paleontologů, kterých s námi jede jistě mnoho, co o tom soudí. Kdo by neznal Deinonycha, jednoho z nejdravějších predátorů, které v Dinoparku chováme? Centrála Dino Expressu. Opakuji pokyn z centrály. Při výšce nezajíždějte k Deinonychům. Opakuji, nezajíždět k Deinonychům. Do Dinoparku opět vnikl pirátský narušitel. V jakém je stavu prozatím nevíme. Centrála Dino Expressu.
Centrálo, pozdě. Projeli jsme kolem Deinonychů. Narušitel je na tom hodně špatně. Deinonychus již útočí. I dinosauři se uměli starat o svá mláďata. Prosíme, nevyklánějte se z vlaku a zbytečně nedrážděte starostlivou matku Ceratosaura, za kterou se líně pohybuje stádo Chasmosaurů. Tito tvorové podobní línému teleti k nám doputovali až z Kanady, a to z doby před 75 miliony let. Bíložravé stádo nebylo nebezpečné, a tak jsme rádi, že můžeme pomalu projíždět kolem a obdivovat jejich krásu. Druhohory. Úžasná epocha v dějinách Země, kdy příroda podporovaná divokou rozervaností ještě horké planety popustila fantazii své tvořivosti. Sopečná činnost i na našem území dosahovala extrémních hodnot a častokrát se v nebezpečí ocitl veškerý život. Nechme tedy druhohorní přírodu jejímu neustálému vývoji a změně, poznávejme krásy, které nám zásluhou paleontologie byly znovu odkryty, a chraňme naši Zemi, tu úžasnou modrou planetu u jedné z milionů hvězd ve vesmíru. Poznávejme přírodu dávno minulou i tu současnou a nedopustíme, abychom byli jejím posledním článkem. Jde o budoucnost nás, našich dětí, ale i celé planety. Děkujeme vám za jízdu Dinoexpressem i za návštěvu Dinoparku, tohoto úžasného místa, kde se setkává fantazie, věda i zábava, příroda i technika. Věříme, že se vám jízda líbila a těšíme se na další setkání nejen zde, ale i v našich dalších dinoparcích v České republice, na Slovensku a ve Španělsku. Hezké zážitky v druhohorní přírodě přeje partner Dinoparku.